Dobrý den, v tomto videu se podíváme na tuto minikameru, je to Sony Blogi, nová kamera, která byla představena v lednu na CESu, už tam jsem tu kameru natáčel, teď už je tady v prodeji i v České republice. Je zajímavá zejména jednoduchou obsluhou, v podstatě stačí jenom tady otočit ten objektiv, ona se sama zapne a potom stisknete nahrávání a začne kamera nahrávat. Víc tady toho opravdu na té kameře není. Z těch základních funkcí můžete i kameru otočit takto, abyste mohli natáčet přímo sami sebe. Takže teď můžu natáčet autoportrét a můžete si všimnout, že na displeji se i detekuje tvář, takže je tam jakési rozpoznávání tváře, aby se upravila ta expozice pro tu videokameru. Potom, když se podíváte, tak to není zas tak úplně super jednoduchá kamera, nemá tady to jedno tlačítko jako například Flip. Máme tady tlačítko pro ruční zapnutí a vypnutí, není to nutné skutečně zapínat jenom tím otočením objektivu. Tady je potom zoom, který použijete v režimech 720, v režimu 1080p se nedá použít, ale v režimu 720 ho můžete použít. Pak je tady tlačítko pro focení, tlačítko pro spuštění a pozastavení nahrávání. No a potom dole tady jsou další tlačítka pro play a menu. Když stisknete menu, máte tady velmi jednoduché ovládání. Je tu výběr fotografií, výběr filmu. Vidíte, že tam je teď plné rozlišení 1920 na 1080. Můžete mít ale i 720p v 60 snímcích, ve 30 a potom úplně základní VGA rozlišení ve 30 snímcích. Je to tedy americká kamera, nenatáčí do 25 snímků. Tady je potom detekce obličejů. No a další nastavení, které tady máte, tu redukce mihotání. A já tady prostě jenom proběhnu to nastavení. Vidíte, že je to české nastavení, takže můžete rozumně nastavovat, co potřebujete. Ačkoliv ta kamera natáčí ve 30 snímcích, tak má výstup v PALu, nebo tedy v NTSC, ale můžete nastavit výstup v PALu. I v tom základním pohotovostním režimu je tady nějaká funkce na těch šipečkách. Je tady nastavení spouště, samospouště tedy a další informace. Pokud se podíváte na tuto stranu kamery, je tady reproduktor. No a pod tímto krytem, který můžete odklopit, je akumulátor a potom slot, kde je v této chvíli paměťová karta Memory Stick, ale protože už je to nová kamera Sony, tak sem můžete dát i SDčko. Je to univerzální slot pro Memory Stick nebo SDčka, takže to je určitě dobrá informace. Na spodní straně je závit pro stativ, no a pak tady je takové šoupátko, kterým když zmáčknete, tak vám vyjede USB konektor. V základu je ale, když tu kameru takto v tomto stavu ve vypnutém připojíte k počítači, tak je vidět pouze interní paměť videokamery, ona má ještě nějakou vnitřní paměť. Pokud se chcete dostat k té paměťové kartě, musí být zapnutá. To bude asi velmi častý problém, že budete, já jsem něco nahrál a není to vidět. Je to dáno tím, že ta kamera musí být zapnutá, když ji připojujete k USBčku, abyste se dostali k té paměťové kartě, jinak opravdu nahrává pouze do vnitřní paměti. Kvalita není nijak dramatická, je to přece jen základní kamera, takže fix focus a nic moc. Co je ale u této kamery zajímavé, je příslušenství, kde dostanete takovouto záležitost. Nacvaknete na horní stranu a v této chvíli z toho máte videokameru, která natáčí 360 stupňový záběr. Záznam je v 720p 30, ten je automatický, to nenastavíte jiný. A potom natáčí vše okolo 360 stupňů. V programu potom můžete tady tento záběr přetáhnout zase do těch klasických ortogonálních souřadnic z těch polárních a potom se vám z toho udělá velmi široké video.
Bohužel ale pouze do režimu 720p, kdy v tom rozlišení 1280 na 720 ten samotný záběr videa zabírá pouze úzký proužek, takže to rozlišení opravdu není nijak dramatické, ale pokud tento soubor dáte do 360 přehrávače, který tam máte k dispozici, tak můžete tím posouvat jako malým filmovým políčkem a zkoumat okolí. Ale můžete ten soubor samozřejmě pustit i v tom režimu 1280 na 720, kdy vidíte celý ten záběr v jednom úzkém proužku. Ve chvíli, kdy to odděláte, tak kamera se zase sama přepne do toho režimu, kterým tady bylo nastaveno 1080p. Sony Blogi je na našem trhu dostupné za cenu okolo 5000. Je to tedy ta levná kategorie, velmi jednoduchá. Natáčení uvidíte v tom videu, které je k dispozici tady dole pod tím. Opravdu velmi základní nastavení, nečekejte od toho žádné zázraky. Je to jednoduchá kamera. Ten program, který k tomu dostanete, má nahrávání na Facebook. V podstatě jenom velmi základní. Samozřejmě ta videa můžete například nahrát na YouTube a zpracovávat, ale není tam například jednoduchý střih, že byste videa z této kamery například pospojovali nebo jim dali nějaké úvodní informace. To je Sony Blogi. Podívejte se na to video, abyste měli zhruba tu představu, ale opakuju, je to opravdu základní videokamera pouze pro jednoduché amatérské použití.